To je vždycky ta lepší varianta, když má toho člověk hodně rád. A musím říct, že to je i případ Karlovarského festivalu pro mě. Nejradši mám na Karlovarském festivalu Barťáka, Krištofa Muchu, Karla Ocha, Evu Zaoralovou a celý ten tvůrčí tým. Nejradši mám atmosféru, která tady ve Varech pořád je, která je nesmírně pozitivní, příznivá, otevřená. Můžete tady potkávat opravdu jako nesmírně talentovaný a zajímavý filmaře z celého světa, se kterýma si prostě kdykoliv sednete v hospodě a povídáte o tom, co se děje ve světě. A to si myslím, že je strašně specifický pro ty Karlovy Vary. A to já opravdu strašně miluju.